Jasný úkol, jasné znění, zadání rozhodně není. Kolikrát to ještě přečíst, stále tápám bez pochopení. Na Discordu vítek má snad rozuzlení. Přímo parket, zaslat kofí, není čas na zebení. Nastav offset, vyšší, který stav mám řešit dál. Kejza tu má, ale co to zase chyba v zadání? Potom je píše na forum, ať to rychle opraví. Máčkám, nejtiž nedoufám, že mě dnes nezradí. Už to jede, už se točí, překladač chylí řádky, překladu dál. U mě to je tady taky tiše, já za to vypadá slibně. Jeden warning, jedna žlutá, to znamená jen jediné tučná nula, nula. Bowling zvládám, mám to v ruce, mistr světa chce jazyce. Tuto pustit, tuto rixnout, referenční server musí prubnout. Hlavní je svůj cíl, zaslat pozdrav ostatním. Kurva chyba, v cyklu jsem zůstal mě běda. Máčka nejtiše doufám, že mě dnes nezradí. Už to jede, už se točí, překladač chrlí řádky, překladu dál. U mě to je tady taky tiše, já za to vypadá slibně. Jeden warning, jedna žlutá, to znamená jen jediné tučná nula, nula. Přes těžkou rukou otevírám ruku za to. Kleje mezi zuby třetí slova, co jiný nedokáží vypustit zuby. Autor včerejší situace, ať se přihlásí. Jeden den je to tanistik, se mu kořistit místo na obhajoby. Celý se potím, celý třesu, nespotkal se s pánem děsu. Máčka tiše doufám, že mě dnes nezradí. Už to jede, už se točí, překladač chrlí řádky, překladu dál. U mě to je tady taky tiše, já za to vypadám.